Čaute lidi, tady jsem já! Ulgate Boss a se mnou tu je ještě? Jo, David. A? To je Jirka. Ano, Filda a co se Jirka? Dneska to je první díl z našeho let's playu, že jo? Jo. A teda jdem na to, někde jedem a dneska asi co budeme dělat? Co Já už tě zatknu. Co budeme dělat, hoši? No, tak já bych se jel někde projet asi teda po tom GTAčku. Jo, takže jo, pojedeme tu někde. A něco takového. Tak asi teda musím teda A ne, takže, hej, první díl bude taky úvod malý, ne? Budeme říkat jako, co budeme natáčet a tak dále, ne? Jo, no, to vyšlo. Jako z tady toho serveru budeme asi natáčet 30 nebo víc dílů, že jo, hoši? Chtěl by ještě někdo z vás něco říct? Ne. Řekněte něco, aby jsem neříkal jenom já něco pořád. No tak to mám říkat, jedeme teda na ten díle. No a hej, nebo pojedem, k policejní stanice pojedem, ne? Tady za panem Ulgato Bossem jedeme na výlet okolo světa. Jo, nebo hej, tento díl se bude jmenovat Kdo sám, Ultimate Parba, 1. díl, výlet. Jo, takže u prvního tady pojedeme dneska na výlet, že jo, hoši? Hej, jako musíte do mě bourat, sakra? Já jo. Jirka, nebourej! Mohl bych se teda zeptat, můžu já být vůdce toho výletu, protože tady budeme půl hodiny bloudit v těch malých domečkách. OK, můžeš. Dobře, takže já si převádím k velení a můžete jet za mnou. Jinak, budete se mnou pořád natáčet, nebo potom někdo chce skončit? No tak hodně já budu natáčet. Takže všichni? Ano. Jo? A i ty, Jirko? Jo. OK, takže všichni. Předem. Další díl bude ještě dneska nebo zítra. Přibržděte, počkáme na toho Ulgato Bosse. Hoši, asi jedu pro kamion. Na tebe počkáme. Já si pamatuju z obou stran. Chceš opravit auta za prachy? No, tak ne, dobré. Takhle těsně neumíš nikdo zaparkovat. Nejezděte tak těsně vedle mě. Au. Tam jedeš? Hoši, já jsem si Teda můžete jet všichni za mnou. Lomeno flip, lomeno. A můžete jet teda všichni za mnou. Můžeme jet. Tomáši, já jsem rychlejší než ty. Pojďte vy dva, nekecejte tam. Počkejte, hej, hoši, já si jdu zaparkovat auto a dám si jiné auto, jo? Tak my tady počkáme. Čus lidi. Hej, hoši, ale kde to bylo? Já už nevím, kde to bylo, ty logo, jak se tam jede. Čus? Jo, už vím, jak se tam Už jede. jsem tady rychlej. Hej, že to máš tuněný na Aliena. Já to nemám tuněný na Aliena. Čus. Já? Co čus? No čus, Jirko, já jsem u nich. Já jedu teda zaparkovat auto, takže čekejte. A vy musíte dát nové auto, takže ještě můžete jednou vidět v ukážce jste mohli vidět. A to je můj to dům, ale teď uvidíte i tady, takže já si tu nějak zaparkuji auto. Tak my tady teda na tebe čekáme uprostřed dálnice a Jirka furt ke mně musí jezdit na úplně milimetr. A když se už si musím 8krát opravovat auto. Já se jdu najíst do pizzerie. Ne. Hej, kde jste dali ten teleport, Ježíš? Tady. Gotni se na mě. Ale já potřebuji auto, já si jedu pro jedno auto. Kde máš? Davide, please, puš mi auto. A vrátíš mi ho pak. Jo, vrátím potom. Davide, naskoč zatím ke mně. Jo. Jak se jmenuješ? Nebo ke mně. Jak se jmenuje? Naskoč. Hej, to auto, Davide, budeš mít zaparkované v moři. Cože, kde to budu mít zaparkovaný? V moři, ve vodě.
Tak to ti hned... Ne, portni se. OK. Tady máš to auto. Portni se na mě, dělej. Ty máš jde? Moje faro. Já si tu beru, hej, tady je to auto, které jsem chtěl, sakra. Jirko, pojď, goto 1. Jo, hej, já si jenom pojedu vytunit auto, jo. No, my na tebe tady počkáme. A tak výlet bude pokračovat tady vlevo. Já si Zarek přetuním na Tulian. Je tady pak setlov, takže je to připravený. Já budu tady. Tady to je připravený, tak... Hej, ale od teďka ve videu žádné warpy. Začněme tady vlevo, tak až to natoníš, tak děj tady teleport, tak už tady... Já vím, už Já už jdu tam na mám to. vytuněný na Aliena taky. Ale všechno. Počkej, ještě. Opálím ti auto vnitrem. 25, to už mám teda. Ještě si tam dám teda kola. To si dám. Musíte takhle, já mám pořád nejdu. Vyhrál, jo. Dáme si to ještě kola. Ty jsi mi okouřil auto. Ne, dáme. Ty jsi mi okouřil auto. Quit. Přetačujeme auta. Jo, takže toto si dáme. Tak. A hej, teda já už jedu za vama. Hej, já si jenom ještě, čekejte, já si dám jinou barvu. Jo. Počkej, dáme malý závod. Jo, já mám malý pink. Kdo má rychlejší auto? Koukejte na moje auto. já mám- Hej, hlavně mě ho nenabolejte. Hej, tak pojedeme asi do Los Santos, ne hoši? Pojedeme do Los Santos. Jsme mohli najet. Jo. Možná i ve videu. Takže my dneska to už ukončíme, toto. A v druhém dílu bude výlet 1, protože takhle to bude. Takhle toto bude dneska video a další díl bude takovej. Si zatím čus.